Teď se nacházíme na kábulském letišti, no, v pracovišti, na pracovišti meteorologickém, na Met Officeu, kde vidíte pracoviště moje, synoptika, vedle je pracoviště pozorovatele. Synoptik, neboli forecaster, je člověk, jehož úkolem je předpovídat počasí pro potřeby letiště, to znamená pro potřeby pilota, který by sem, dejme tomu, potřeboval nebo chtěl letět. Naproti tomu observer, nebo pozorovatel, má úkol sledovat počasí nepřetržitě, každou hodinu posílá do světa, nebo tady v našem případě do Německa. Německo potom posílá do světa zprávu o tom, jaké je tady počasí zakódovanou. V případě, že by se počasí změnilo v průběhu té dané hodiny za určitá daná minima, posílá zprávu speci, která vypovídá o té změně. Co se týče těch předpovědí, tady odsud odchází 4x denně předpověď, která se jmenuje TAV. Je to kód předpověď na 24 hodin. Kromě toho se dělají předpovědi ve formě prezentací. Jsou víceméně tady pro potřeby letiště, pro velitele jejich rozhodovací činnosti. Spolupráce je tady mezinárodní. Jsme tady dvě Češky, já a Markéta. Kromě toho máme ještě v týmu dva kolegy Turky a dva Američany. A kromě nich my chodíme do služeb a naším šéfem ve vedlejší kanceláři je Rumun. Tohle je balonárna, kde je vlastně uložený launcher s heliem. Helium jsou tady ty lahve. Tady vlastně v kábelu se používá helium, v České republice se používá vodík. Ten launcher se používá proto, aby se odhadovala velikost. Když máte ten launcher, tak pak je krásně vidět ta velikost balonu, že už je dostatečně velké. V Afghánistánu vlastně jediný, kde se vypouští balón, je Kábul, což je hodně málo, protože Afghánistán je veliký a aby byly nějaký směrodatné data, bylo by potřeba na více místech, ale bohužel děláme to jenom my tady v Kábulu. Přes den vlastně musíte žádat o povolení věž. Sice je to vyajpovaný, což znamená, že vlastně každý letiště má svůj předpis, ať už na vzdušný prostory, na lítání, dodržování, tak v tom je to vlastně napsané, že ten balon tady vypouští, ale přesto se musí volat na věž, protože může se stát, že něco přistává nebo vzlítá a byl by problém.